Dobrý den. V tomhle krátkém návodu si ukážeme, jak si jednoduše uložíte adresu stránek, které často používáte do záložkové lišty v prohlížeči, abyste je měli rychle po ruce. Někteří přistupují na školní Moodle z webových stránek školy, ale může se stát, jako se třeba stalo dneska, že stránky z nějaké příčiny nejdou a vám začíná na Moodlu za pár minut online výuka. A teď co máme udělat? Tak ukážeme si, jak si ty stránky přidáme do záložkové lišty. Záložková lišta je tohle. A vidíte, že tady už některé weby mám připravené. Tak já teďka kliknutím na tuhletu záložku spustím školní web a z něho kliknutím na Moodle si otevřu Moodle. Tak a když ho teďka budu chtít dostat tady sem do té lišty, tak co musím udělat? Tady na konci toho adresního řádku máme takovou hvězdičku. Na tu, když kliknu, vidíte, že mě to tam píše přidat lištu přidat tu adresu do záložek. Takže když na to kliknu, tak mě se otevře takovéhle okno. Tady si vyberu složku, to je právě ta lišta záložek, jsou tady i jiné složky, které už tady mám, mě zajímá ta lišta záložek, abych to měla tady na očích. Takže lišta záložek a tady to jméno si můžete upravit, protože e-learningový server je poměrně dlouhé, takže já bych to zkrátila třeba na Moodle. A dáme hotovo a vidíte, že se mě tady objevila záložka. Já si tu záložku můžu i takhle pomocí levého tlačítka, zmáčknu levé tlačítko, můžu si ji přesunout, abych ji měla třeba lépe na očích. Teď jsem to teda pravděpodobně dala tady do špatné kolonky. Tak, teď to tady vidím. Když bych vypnula, kliknu a vidíte, že se mě v pohodě ty stránky otevřou. Tak je to také možné udělat tak, že když si ty stránky otevřu, tak můžu si označit adresu, zmáčknu levé tlačítko a vidíte, že se mě změní kurzor, že tam je to znaménko plus a vlastně se mě kopíruje. Já to můžu kdekoliv se mně bude líbit pustit a mám to tam ještě vlastně jednou, což nechci, takže dám pryč, smazat, ale vidíte, že to jde i tímhle způsobem velice jednoduše. Pokud by se vám stalo, že v prohlížeči, mluvím o prohlížeči Chrome, se vám tahle ta lišta nezobrazuje, tak je potřeba jít do nastavení. V nastavení jsou tyhle ty 3 tečky vedle vašeho obrázku, vedle vašeho účtu. Na ty kliknu, najdu nastavení a v tom nastavení jdu do vzhledu. A ve vzhledu máme asi v polovině zobrazit lištu záložek. Tam je takovéhle zatržítko. Když ho vypnu, vidíte, že se mě ta lišta schovala. Zapnu a lištu mám tady a můžu do ní ukládat. Takže takhle je to jednoduché. Vy si tam můžete do té lišty uložit stránky, které často používáte, ať to je třeba YouTube nebo nějaké herní stránky. Já tady mám, protože tohle je můj pracovní profil, tak tady mám věci, které potřebuju práci ve škole. Takže to je všechno. Ještě jsem se chtěla zmínit o jedné věci.
Může se stát, že na těch stránkách Moodle, když se máte připojit, tak že tam ten odkaz na připojení zrovna nevidíte, protože paní učitelka ho většinou skrývá a odkryje ho až těsně před online vyučováním. A když by se vám tohleto stalo, že tam žádný odkaz nevidíte, zkuste dát takzvané obnovení stránky, to je buď na klávesnici F5, anebo tady v prohlížeči, to je tahle ta třetí ikonka, zase když na ní najedeme, tak vidíme, že to tam píše načíst tuto stránku znovu. A ta informace se vám tam obvykle potom objeví. Takže to je pro dnešek všechno a doufám, že teda jste se poučili aspoň trošičku a dokážete si teďka už své oblíbené stránky tady do té záložkové lišty uložit.